Vítám vás u dnešního videa a přeju krásný prázdniny. Já jsem nestihla točit to video hned po Vánocích, co jsem dostala od Ježíška, nebo takhle, prostě to jsem našla pod vánočním stromečkem. To jsem nestihla, protože v úterý jsem byla s Tomem, včera taky, takže to točím dneska v pátek. Takže je to trošku opožděnější, ale tak to snad nevadí, aspoň nebudu v té kupě videí hned po Vánocích. Tak jo, co jsem teda dostala, letos fakt mám hrozně moc velkou radost dárečku a fakt mě moc potěšili. Takže já teda začnu. Letos teda mám velký příděl voňavek parfumovaných. Máme tři. Jako první je tady ta Killer Queen od Katy Perry. Tady takováhle. Je to taková úplně fakt slaďovočká vůně. Hned si představuju prostě léto nebo něco takového a už si představuji, jak na mě budou lítat včely, protože to fakt hrozně sladoučky, ale strašně krásně to voní. To znamená, není úplně těžká vůně, ale fakt jako není to nic zabijáckého právě, takže je taková lehčí, ale zase strašně sladoučka, to se mi hrozně líbí. Dál jsem si celý rok přála tady tu Beyoncé Heat, protože já jsem celý rok vždycky chodila do drogerky a furt jsem na sebe špichala tady ten tester, protože to strašně krásně voní, úplně úžasně. Ukážu, mně se líbí i ten obal takovej, strašně pěkný. Takhle je taková má oranžový spodek, takhle jinak tady je zase průhledná, fakt strašně pěkná a tahle už teda trošku silnější, nevím, já neumím, víte, že neumím popisovat vůně, takže vám asi nepovím. A strašně dlouho vydrží, voní fakt hrozně dlouho. Když jsem si vždycky šplichala na bundu, tak mi to vonilo týden, tak jsem to zase za týden vyšla do drogerky, zase jsem se našplichala s testrem a dobrý, voním celý týden. Takže super. No a fakt je hrozně krásná to. Ten flakonek. A jako třetí, já jsem tady tu voněvku měla v takovýhle levnější toaletce. A teď mám teda tady tu prostě tady tu dražší parfumovanou vodu, je to David Beckham Signature a to má taky strašně krásný obal. Jsou tady takový tady na zadní straně jsou takový fialový kytičky, to není vidět, já vám to nafotím třeba a vepředu teda takhle. Tahle ta je hodně výrazná a ne každý ji myslím snese, že je hodně taková silná, je fakt hodně, nevím, taková jako dráždivá bych řekla pro někoho, ale mě to teda voní osobně, takže si ho očuchejte v drogerce, fakt krásně voní. Dál mám tady tuhletu nějakou kůru s olivovým olejem od Avonu, tady to Planet Spa. Dávali to zdarma k nějaký voňavce, co jsme kupovali v babičce. Passion Dent, myslím se jmenovala, tak to bylo k tomu zdarma. Dneska jsem ho teda vyzkoušela, nádherně voní, úplně tak jako jemňoučce, ten olivový olej tam není cítit, je to takový, nevím, takový čistý, ta vůně, já vím, ty vůně jsou zabijacký, já neumím popisovat, ale vůbec, co jsem to chtěla říct. Jo, dneska jsem ho teda vyzkoušela a strašně krásně se potom lesknou vlasy a jsou takový jemňoučký, takový zdravější, vypadají teda zdravější, nevím, zdravější asi nebudou, ale jsou takový vyživenější, takže zatím se zdá být dobrá. A je to teda jako malý, ale stačí to pak jenom trošička. Dál, to z toho jsem měla hrozně velkou radost. Je to tady tenhle ten hrnek, termohrnek z Dedry. Kdo jste sledoval Vyvolení, víte, že je dostávali jakože na Vánoce, já jsem to strašně chtěla, mně se to hrozně líbilo. Je to teda takhle se to jako odklopí tam a vydrží to v tom teplý dlouho studený. Je dobře, se z toho pije. Já se aspoň nepocintám, ne, že já jsem fakt čuně. A je to, já jsem chtěla tak ty fialové, hrozně se mi líbil, takže z toho mám fakt velkou radost. A dál, jo, tuto. Kosmetiku nechám nakonec. A dál jsem, jelikož já fakt už mám počítači asi jenom 1 giga místa, takže jsem dostala flešku, tady tu 16 gigovou, takže
tam něco nastrkám, nějaký fotky, videa, protože ty videa fakt zabírají hrozně moc místa, hned to on se jí zaplácaný, nemám teďka DVDčka, který bych to vypálila, abych si to zalohovala, protože fakt je nechci smazat a jednou, jakože si mi smažu z YouTube, tak co pak, že jo, takže si to radši zálohuju. Takže ta fotka je dobrá, tu využiju. No a teďka tady mám teda samou kosmetiku, a teda kosmetiku od Makeup Academy Mua, nebo Emily, jak chcete. To jsem si teda vybírala sama a jako první jsem chtěla vyzkoušet teda nějaký linky, tak jsem si vzala tady tyhle ty černý. Jsou fakt černý a co jsem zkoušela na ruce, tak mají skvělou výdrž. Ale na oku už to bylo trošku horší, protože oni, jak přes to prostě přejíždím, tak si tam pak udělám takový čáry. Prostě rýhy v tom, takže to nejde přetřít znovu, jestli mě chápete. Ale jsou jinak krásně černý, ale a se mi s tím nějak divně maluje, nevím, já nejsem zvyklá tady na ty tekuty, já prostě umím pracovat hlavně s perem nebo s tím štětečkem, tady s tím to ještě neumím, tak snad se to naučím, protože ty linky mám fakt křivý, hruza. Ale jinak jsou fakt krásně černý. A štěteček mají takový tenunky, takže je jako jinak se s tím kreslí dobře, ale na tom oku to ještě nějak jako neumí, takže snad se musím naučit. Dál, tu mám dva laky na nechty, jeden tady ten, tady takový obyčejný nějaký v odstínu Amaretto Crush, takovejhle růžovo, taková starorůžová, já nevím, co to za barvu, taková zvláštní prostě, ale jako jinak je pěkný a už se těším, až ho vyzkouším. Tak mám tři laky, takže musím zkoušet. Ale pěkně. Dál jsem teda chtěla zkusit nějaký magnetický lak. Já jsem žádný v životě neměla a teď tam měli zrovna ve slevě. No, tak tahle ta barvička se mi líbila, taková červeno-hnědo-víno, taková hrozně zvláštní barva. A pak to bude dělat takový, jakože takovou vlnovku. Tak snad to bude fungovat. Já fakt tady to jsem nikdy neskoušela, tak jsem zvědavá. A tohle je v odstínu Park Lane. Taky pěkný. Dál jsem si vybrala lesk Narty. Takovejhle zase taková růžovo-oranžová. Já nevím, co to je za barvu. Ale jinak je jako fakt pěkňoučkej to, jo. A mám ho teďka i na rtech ještě společně s rtinkou, kterou vám za chvilku ukážu. Tohle je v odstínu Happy Days. Je to Sheer Finish Lip Gloss. Taková velká tuba. A je jemňoučkej, krásně voní a dobře chutná. Takže to je super. A teď nevím, kam jsem si dala tu rtinku. Protože ho nemůžu najít. Já jsem asi slepá. Jo, děti, mám tady. Slepá. Tak je to tady. Mně se hrozně líbí ten obal. Má takhle na spodku, má jakože jakou má barvu. Je to v odstínu Shade 4. Takže je to Shade 4. A je to taková krásná růžovoučka. Není extra pigmentovaná. A to se mi právě líbilo. Já jsem si hledala nějaký swatche na netu. Je teda takhle jemňoučka úplně, teď ho mám společně s tím leskem na rtech, takže je to takový jemňoučky přirozený, pěkný, taky dobře voní, no ani ne, ale jo, jako něco, trochu to voní. Pak tu mám tvářenku, mně se hrozně líbila takováhle, já nemám ještě takovou nějakou oranžovou, takže na oranžovou, tak jsem si vzala takovouhle jemňoučkou a já vám to ukážu. Je takhle. Taková světlonka, teď ho nemám teda na tváři, tu minu, ale fakt je mňučka pěkná, probledlouký, super, ale docela práší teda, to mě vadí, ale jinak jako na to se dá zvyknout, protože ty od Elfu taky vždycky prášej. Pak tu mám štětec, tady ten blendící jsem si objednávala, takhle, je fakt krásně chlupaťoučkej a dobře se s ním blendí, to je fakt, už jsem ho zkoušela, je to E3. Víc nepíšu, prostě R3. Blending. A jako poslední, to už není od Moa, je to Golden Rose. Lak na nechty, takový tady ten Golden Rose Paris. A tohle je v odstínu 105. Dala jsem ho na nohy a je fakt nádherný. Fotku tady toho laku jsem akorát dávala na Instagram. Ale fakt krásný na nohách. Ale nechci vám fotit nohy. Vypadá totiž strašně. No a co jsem dostala od Toma, strašně mě potěšil, úplně nádherný dárečky jsem od ní dostala.
A to tady ty naušničky srdíčkový, já vám to pak nafotím ještě zvlášť, abyste líp viděli. A tady ten krásný náhrdelník se srdíčkem, úplně úžasný, nádherný. To si mám strašnou radost. A pak další věc, kterou mám úplně úžasnou radost, je tady ta paletka od Makeup Academy. Je takhle tam má měnící takhle, ten povrch. Strašně krásná. Je to top model. High Definition Supermodel Eyes. Má takhle dvě patra. Jedno patro je takhle s bronzerem, pářenkou a rozjasňovačem. Tady jsou nějaký stíny. Krásný barvičky. Tady tu zelenou mám dneska na očích. Nádherná. A pak vám ukážu, ještě tady má druhý patro se zrcátkem teda. A to má takhle nádherný barvičky. Některý mají šimer, některý jsou matný, a to je úplně skvělý, ty barvičky jsou fakt nádherný, pigmentovaný, úplně uchvatný. Já vám ukážu pak swatche na ruce na blok, já udělám na něm samostatnou recenzi, protože je fakt nádherná. Fakt mě hrozně moc potěšil, fakt jsem z ní nadšená. Tak a to je všechno, co jsem od něj dostala. Jo, ještě jsem tady zapomněla nějaký oblečení, co jsem si pořizovala. To jsem si teda samozřejmě vybírala sama, protože by se mi asi nikdo do velikosti netrefil. Tak je tady to vínový tričko, takhle to má tady trošku nařasený, má to 3/4 rukáv a kupovala jsem ho v New Yorku. Jo, je takhle delší. Už netuším, kolik stál, takže to neřeknu. Pak je tady jen výprodej zase v New Yorku, tak jsem si koupila v slevě takovýhle tričko na ramínka. Vypadá strašně pěkně, že to takhle vlastně spadá. Takhle trošku. A vypadá to fakt hrozně pěkně. Je takový, já mám ráda proužky, jak vidíte, já mám všechny proužkovaný, prostě ráda proužky. Takže takovýhle proužkovaný. A ještě jedno tričko, jaký obyčejný, tak to mám staka. Má takhle knoflíčky. Je pohodlný, jeho nějaký za to ještě se nepralo, tak je to takový nějaký špinavý od make-upu nebo od něčeho. Tak fakt pěkný, ty obyčejný. A potřebovala jsem nový kalhoty, takže mám teďka tady takovýhle hnědý, ty jsou, nevím odkaď, jo, taky staka. A má to takhle normální obyčejný kapsy, jsou takový, já nevím, ten materiál takový zvláštní, nevím, co to je. Takže to vám nepovím. Nevím, ale jsou strašně pohodlný a vypadají pěkně hrozně s tím vinovým tričkem. A jo. A ještě poslední věci, co jsem dostala, tak od čtenářky Denči mi přišel balíček a ta mi poslala takovýhle krásný pytlíčku na ušničky, který vyráběla, nevím, jestli teda zrovna tady ty vyráběla, ale tady ten náramek vyráběla, tak jsou tam takovýhle oranžový kytičky a pak takovýhle motýlci. Vypadá to strašně pěkně, akorát teda nevím ještě, k čemu to budu nosit, protože oranžovýho nic nemám. Ale k bílému tričku by to šlo právě cokoliv, takže jsou fakt pěkňoučký. A pak tu mám ještě takhle náramek, který vyráběla. Vím, že si koukáš, tak je mi dobře, nakonec teda. Se zbála, že mi bude velký, třeba ne, ale je mi dobře. Vypadá hrozně pěkně, tak to moc děkuju, to mě udělala radost. A napsala mi k tomu krásný dopis. Tak ještě tam byl nějaký vzoreček, nevím, co to ještě je, asi. Jo, nějaký super hydratační krém. A pak tady mám dopis, další dopis, strašně pěkný a levandulovou svíčku, která fakt krásně voní, takže to Denči moc děkuju. A tohle teda všechno, co jsem dostala k Vánocům, a doufám, že se vám video líbilo, třeba jako inspirace na další rok. A já se s vámi těším dalšího videa, mějte se krásně a užívejte prázdniny, ahoj!